Čau, takže dneska si tady hrajem na V-čko od firmy Jackson. Je to signature model Phil Demmel, což je kytarista z Machine Head. A údajně si tu kytaru oblíbil i Dave Mustaine z Megadeth a obdobní lidi. Je to zase metalová kytara, takže aktivní EMG snímače, Floyd Rose a uzamykatelný nultý pražec. Tělo je z olše, krk javorový a hmatník je eben. Možná hned k tomu přidáme tu elektriku, je to teda aktivní EMG, tady to má označení 81 u kobylky, u krku 60. K ovládání třípolohový přepínač, standardní, taky tady nemá tónovou clonu, ale každý ten snímač má vlastní hlasitostní ovládání. Mm-hmm.